Ať jsi velký nebo malý? Ať jsi velký nebo malý. A jak vypadáš, buďte malák. Ať jsi tlustý nebo hubený, nebo co? Nebo akorát. Nebo akorát, buďte malák. On tě miluje. On tě miluje, když se těšíš, tě miluje, i když mlčíš, tě miluje, i když se hlaješ, tě miluje, i když spíš. Tak to ještě. Ano. Tak to ještě. Je to jedno, jak se cítíš. Cítíš a jak vypadáš, buďte malá. Jsi celý od bláta na plném těch plačce. Jo, tak.